Uhni. Jo, Nikolo, uhni, ať tě natočí. Jo, tak to je pecka, ty vole. Je, no to je bomba, chudáci 10krát. Ty vole, vy zhubnete, hoši. Hele, Nikolo, bando, bojte se, co oni vám dají za úkol, vy se zblázníte. Na 10, no. Vy byli udejchaný, Míša. Měla žabáky, aby to museli kvákat. Míša má malou do toho, hoši, do toho. Ano, tak, Nikolo. Jeď! No teď musím Míšovi radit při kartách. Musím mu radit. Ne, to by byli unavený. To je 20 metrů tam a naspátky. No, hezký. A za ručičky, jak se držej. Natáčíš to? Jo. Co oni vám dají? Něco prej ve slipek budete mít. Já nemám připravený. No musíte je taky poslechnout, oni taky splnili. To by bylo nefér. Teda. Tak co, Míšo, kolik kilo jsi zubnul? Já debil to nenahrával! Já jsem debil! Já bych ještě